Dobrý den. Hledáte malý byt v osobním vlastnictví? Takových bytů se moc neprodává, ale i přesto pro vás jeden byt mám, a to na velmi pěkném místě. Jsem makléřka Nelka a vítám vás na ulici Československé armády, kde se dnešní byt nachází. Je v revitalizovaném domě s výtahem a orientován na jihozápad. Jak vidíte, tak to nejlepší z něj teprve musíte udělat, ale pak zde oceníte prostornou kuchyň a velký pokoj. Pochválíte si taky dobře dostupnou lokalitu s MHD i parkovištěm před domem. Do Kauflandu nebo na polikliniku, která se modernizuje, dohodíte kamenem a v centru jste autem za 5 minut. Tento byt bude potřeba opravit, ale poté vám poslouží jak pro vlastní bydlení, tak na investici, ale to už záleží na vás. Jestli takovýhle byt hledáte, zavolejte mi a uvidíme se zde na osobní prohlídce. Do té doby se mějte hezky, zdraví vás makléřka Nelka.